Jen tak na okraj 20. května se můžete podívat sem na krajský úřad, protože bude den otevřených dveří. A co se dělo v dubnu? Dívejte se. Strávil jsem 2 dny na Znojemsku a je to z toho důvodu, že na kraji jsme si nechali připravit strategii, kde jsme zjistili, které lokality jsou hospodářsky a ekonomicky ohrožené. Jednou z těchto lokalit je samozřejmě Znojemsko a já jsem se teď chtěl potkat se starosty, se studenty, s podnikateli, s vedením škol, s charitou a s dalšími subjekty tady ve Znojemsku, abych od nich líp navnímal, jaké tady jsou reálné problémy a s kterými kraj je schopný pomoct, a to hlavně v krátké době. Protože to, že společně budeme usilovat o to, aby se tady udály ty velké dopravní infrastrukturní věci, to je jasná věc, ale myslím si, že jsme schopni pomoct i s menšími věcmi poměrně brzo. Tak doufám, že tyto věci, co jsme si tady řekli, nezůstanou opravdu jen na papíře a někde v šuplíku, ale že se nám je podaří společně zrealizovat. V Jihomoravském kraji máme velké rozdíly mezi podmínkami pro život v Brně a jeho okolí a v řadě jiných částí kraje a my chceme tyto rozdíly smazávat, abychom zajistili dobrý život ve městě i na venkově, v centru i na okraji kraje. Proto jsme připravili novou strategii, jak rozvíjet území typu Vranovska, Znojemska, Veselska, Hodonínska. Chceme inovativními metodami pomoct lidem, aby mohli žít samostatný život. Chceme ulehčit pečujícím, kteří se starají o svoje blízké. A to díky asistivním technologiím, jako jsou detektory pádu nebo SOS tlačítka, ale i mnoho dalšího. I proto organizujeme na konci května spolu s agenturou Jinak unikátní hackathon Všude dobře, doma nejlíp. Buďte u toho i vy. Správa železnic ukončila modernizaci koridoru za více jak 7 miliard korun. Stavby z Brna do Adamova a mezi Adamovem a Blanskem zahrnovaly kompletní rekonstrukci železniční infrastruktury, renovaci zastávek a sanaci tunelů. Díky této rekonstrukci se zvýšila bezpečnost provozu a je také možnost zvýšení rychlosti vlaku po celé trati. Dopravního zjednodušení se dočkalo i město Blansko. Slavnostním otevřením přemostění skončily dokončovací práce a obyvatelům se tak otevřel rychlejší přístup do Starého Blanska. Jedna z nejvýznamnějších staveb v kraji trvala 21 měsíců a vyšla na 348 milionů korun. Webové stránky, hlavní vstupní brána na úřad. Kdo je má nejlepší? Známe vítěze letošního krajského kola soutěže Zlatý erb. V kategorii obcí s rozšířenou působností zvítězilo město Znojmo. Vranov nad Dyjí se umístil na prvním místě mezi obcemi a s Ivančicemi se podílil o cenu veřejnosti. Všem moc gratulujeme. Brněnské výstaviště oslaví 95. výročí. K bohatému programu přispějeme i my. Svoji práci ukáže například Jihomoravská záchranka. Centrum pro cizince si připravilo kreativní tvoření s našimi krajany. A u stánku Jihomoravského kraje na vás čeká výstava k výročí 1200 let od první písemné zmínky o Moravanech. Přijďte za námi poslední květnový víkend. Světlé i temné časy moravských Židů odhaluje nová expozice ve Vile Léfber v Brně. Židovské osídlení představuje tematicky i chronologicky pomocí předmětů a příběhů. Zvláštní pozornost pak věnuje architektuře vily a jejím původním majitelům. Víte, jak vypadá hejtmanova pracovna nebo výhled ze střechy krajského úřadu? Zveme vás a vaše děti v sobotu 20. května na náš den otevřených dveří. Od 6 hodin odpoledne až do půlnoci můžete zažít komentované prohlídky úřadu, výstavu k výročí 1200 let Moravy, taneční vystoupení a nebo třeba módní přehlídku. Těšíme se! Zhruba 20 modelů představí na své autorské módní přehlídce studenti 1. a 2. ročníku oboru Ecotextile Design Střední školy umění a designu v Brně. Podstatou jejich práce je důraz na ekologii a celkovou pozitivní společenskou změnu. Modely vznikaly metodou upcyclingu, přešíváním a upravováním starého textilu, který škole dodává nadace Veronika. Takže já jsem vytvořila šaty, pro které jsem použila jako materiál starou košili, která byla místy hodně vadová a měla místa prožraná od molů.
Za Euroregion Pomoraví jsme podepsali deklaraci s Euroregionem Weinviertel. Je to Euroregion v Dolním Rakousku. A tato deklarace nám pomůže, abychom mohli společně žádat z programu Interreg na věci ohledně školství, zdravotnictví, technické pomoci, integrované záchranné služby a tak dále. Kraj vypsal veřejnou zakázku na stavbu sanatoria Pálava. Jde o mimořádnou investici ve výši 800 milionů korun. Chceme vybudovat ústav zajišťující následnou léčebně rehabilitační péči stabilizovaných pacientů po těžkých a kritických stavech přímo navazující na nemocniční péči. Zdravotnické zařízení nabídne víc než 100 pokojů. Jen tak na okraj. Rušení poboček České pošty je tématem, které hýbe celou republikou a vůbec se není čemu divit. Je špatně zkomunikováno a není koncepční. Ale zdá se mi, že politiky v Jihomoravském kraji toto nechává zcela chladnými a nebojují za zájmy občanů, nejednají s vedením ministerstva a pošty, nejednají se starosty. Toto by se mělo dít v této situaci a měli bychom se pokoušet najít aspoň nějaké řešení, abychom částečně tyto služby zachovali, nebo aby občané viděli, že se za ně rveme. Světlou výjimkou je náměstek Lukul, který tak činí, ale činí tak z pozice předsedy Svazu města a obcí. Politici kraje by se měli stavět za zájmy občanů Jihomoravského kraje. Věděli jste, že 22. dubna probíhají po celém světě oslavy Dne země? Právě se nacházím v areálu Lipky, která každoročně tuto tradiční akci pro Jihomoravský kraj zajišťuje. Jako letošní téma bylo zvoleno Planeta na talíři. Lipka je organizace zřizovaná Jihomoravským krajem, která se zabývá environmentálním vzděláváním. A v tomto se nezaměřuje jenom na děti a mládež, ale i na dospělé. A já osobně mohu říct, že Lipka jako taková je pro Jihomoravský kraj neocenitelným partnerem.